Federika a dneska tady je další Federico a dneska se podíváme společně na další part na Bendy and the Ink Machine. Konkrétně dneska to bude teda poslední part na kapitolu 4 a máme teda vejít tady dovnitř do tohohle. Moc se mi tam teda jako vůbec nechce, jo? Z toho důvodu, že minule jsme tady zapínali teda nějaký power station celou dobu a utíkali jsme tady před různýma monstrama a dokonce potom se objevil i Bendy, který někoho tam zabil. No, bylo to docela dost jako creepy, abych se přiznal. Nicméně, dneska se teda vrhneme dovnitř. Už jenom tady, jak vidím ty desáky, tak to asi nebude moc dobrý. Ale pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo 500 likeů, bylo by to vážně super. A jdeme se do toho vrhnout. Uvidíme, co nás tady čeká. Ne, to je jako vážně, mám vlézt do tohohle. Fajn. Moje zábava. Jo. No, já radši bych, jako, radši bych předstíral, že to je jenom špatný sen. Hm, super. Máme tady trošičku lekance už. Je, to jsem všiml ani. Or you were putting someone into yours. I just wanted what was promised to me. Tam je Boris. Ne, to ten malý Boris. To je peckovej. Henry, why are you here? Proč tady jsem, no? Já taky nevím, chtěl bych to taky vědět, proč tady jsem, proč hraju tuhle tu hru, boha. Jaký máš pro mě překvapko? Jejda, co tady bude? Wow. No, jako takhle, jedno se má, že to tady vypadá fakt jako hustě. Ale je to docela jako dost scary, abych se přiznal. Takže se mi to jako fakt nelíbí. Ale zase si musím říct, že to je jakoby dobrá práce těch výtvarníků, co to tady udělali, jo. Těch, co vytvářeli hru, tak to řeknu. Že to hezky udělali. Peckově. Je to dost scary. Proč je tma? Ne! Nemám to rád, bože, já ani jsem... Boris. What has she done to you? Boris, co ti je? Uh-oh. Já si srandu, že já teďko budu bojovat proti Borisovi. Proč bojuju proti Borisovi, někdy to můj kámoš? Jako mám zneškodnit boha? Doháje. Takže já mám spíš asi teda udělat to, aby on jakoby do něčeho vždycky narazil? Asi to tak vypadá, čuž na to. Že on se vždycky rozeběhne a flákne se. Nebo jestli mám něco tady jako nevím cvaknout, asi ne. On se prostě vždycky flákne. No pojď, nebo tady všechno znič aspoň, to bude aspoň taky dobrý. Aspoň to tady uklidíme trošičku, no. No hele, už zase krvácí. On prostě, on z něho právě jde ten Ingous prostě, víte co. Když, ale slyšeli jsi to předtím. Má říkala, že tady není žádný Ink Demon, který by nás mohl zachránit. Proč mě trošičku přijde? Je, on je buglej, trošku byl. Proč mi trošičku přijde, jako když si spojím to, co se stalo v podstatě minule. Nechrání nás náhodou Bendy? Jakoby jak minule nás zachránil od tamtoho cápka, nebo zachránil. V podstatě on nás taky viděl. A nic jakoby neudělal, že by po nás nějak extra šel, víte co?
To bylo minule. Já si tak nějak trošičku říkám, jestli náhodou Bendy nás spíš jako, že by nás Bendy nechtěl zabít. Bendy nás třeba chce jenom ochránit. Bendy nás třeba celou dobu má rád. A třeba se nás pak jenom snaží zachránit Boha. Jako nevím, nevím, je to taková moje trošičku teďko teorie. Napište do komentářů, co si o tom myslíte, protože mě by to celkem jako zajímalo, jako jestli to je pravda nebo není. Vy už třeba jako znáte kapitolu 5. Ale já ji neznám, že jo, já to uvidím až jako někdy přes příště uvidíme ještě jak to bude, že jo. Ale hej, já furt jako nevím, jak mám zabít toho Borise. Nebo zmutovanýho Borise, tohle to není přímo Boris, podle mě. Jejda. Já bych ale potřeboval nějakou zbraň. Vůbec nevím jako jak to udělat. Jak ho zabít, cokoliv. Co tady tahle ta věcička? Třeba do toho by mohl... Nice! Když získáme trochu inku, možná, nebo takhle, schválně nechám ho narazit tady do tohohle, třeba do toho nablije ten svůj ink. Ha? Že by? Ha? Díky! Mám ink! Tak pojď. Čáčni na mě. Good. Jdeme si sebrat zbraň. Nebo udělat si zbraň. Šup, to do sem. Vytvoř mi zbraň. Pojď. Díky, mám zbraň. Tak pojď sem, Borisy. Jdu si to s tebou pořádně rozdat. Co to bylo? On mi tu zbraň zničil, ne? Jo. Proto tady mám novinku další, jakože, z který si můžu něco vytvořit, že jo. Oh! Můžete jako chargeovat, jo, co ty jako tady budeš dělat, Boha? Rychle, já tam skvěle dojdu. Tak, tady máš tohle, je to tam zasazený, je to tam. Tak, vytváří se mi zbraň, já trošičku asi uteču. Tam, tadam, tadam. To bylo celkem silný. Tak jdem fláknem. To se mi moc nepodařilo, Boha. Kde se to nacházíme? Tím mám jako projít, jo. Zajímavý, jakože vidíme prostě světlo. Tady nevím, jestli bylo v prvním díle, nebo jo. Myslím si, že spíš asi nebylo. Pojď sem. Jejda. To bylo moc, ale... Nazdar. Good. Dvě rány bych měl. Jejda, ačko mi to tady vyzvedlo nahoru. Kam on to pojede, sakra? On to po mě bude házet. Aj. Ne, tak po mně ne. Co děláš? Jo, tak po mně jo. Kam se mám sakra postavit, aby to teda jako zničil? Vypočkej, já mám tady ink. Rip. Wow. Krása, on to po mně hodil. Zrovna v tu chvíli, kdy já jsem to sbíral. Díky! Dobrý, jo, tak máme tady teda to třetí kolo, kde on tady teda po mně mi bude házet tyhle ty blbosti. Musím si jim dát teda pozor, aby to teda přímo po mně nehodil. No, třeba jako teď. Dobrý, ale já musím teda někde najít ten ink, protože soráč, ink tady teda nikde nemám. Ale to pěkně na prd. Vůbec nevím, jak to mám teda tím pádem udělat, když prostě nemám ink. No, skvělý, kámo. Skvělý, kámo, hezky to tady po mě házíš. Co dělá dement? Dobře, no. Fakt jako nevím, jak to mám udělat, Boha. Pojď to po mně, no jo. Ha, konečně ink. Díky, Borisku. Zase tady to zařízení, co to sakra je, k čemu to je. Uděj si zbraň rychle. Good. Vyhni se. Dobrý. A jdem po něm. Rychle, rush.
Je to hotový. Neříkejte mi, že jsem fakt zabil Borise. Má ho nějak zmutovala podle mě, takže to nebude třeba Boris, třeba ne. Doufám v to. Tak to asi byl Boris. Jejda! Oh. Cože? Tak to je docela hustý. To jsem teda jako nečekal. Ale zatím to teda vypadá tak, že Boris a Little Angel, obě dvě teda ty postavy, mají svoje protiega. Nebo counter ega, myslíte, co mám myslet, že prostě, no, kapitola pátá už mi umře, teďko začíná, ale tu dneska začínat nebudeme. Prostě jednoduše mně přijde, že tam byli prostě jakože Little Angel a Boris, že tam jsou jako oba dva zlí, ale zároveň, že tam byly teďko jejich, jakoby jejich hodný varianty. Prostě by to tak teda teďko momentálně přišlo, mám to z toho teďko takový maglajs. Nicméně, jestli tam teda je i zlej Bendy, tak by tam mohl být i hodný Bendy, který nás teda evidentně na začátku jakoby honil, že nás chtěl zabít ten zlej. Ale teďko v té kapitole 4 se objevil ten, co nás jako chtěl ochránit před tamtím cápkem. Je to jenom teorie, ale pokud to je pravda, tak to bude vážně pecka. No, nicméně, já se těším na kapitolu 5, fakt se na ní těším. Teď se na ní seriózně těším, máme se rozhodně na co těšit. A jo, bude to pecka, doufám, že se vám to taky těšíte. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, u další kapitoly a jde se.